Takže v minulém videu jsem startoval 13 stovku GS Adventure. Teďka si zkusíme šestiválce, ale nejdřív musím dát kobereček. Tak, jdem na to. Takže zase je jakoby úplně studený. Start. Třináct stupňů to má motor, tak to je hustý. OK. Jo, tamhle na mě kouká něco. Tak. Neutrálně, jak jdeme na to. Já budu smrdět. Ono tak asi minutu, no do minuty, ty otáčky klesnou z nějakých skoro 1500 na tenhle ten ševel a už se to tak jenom jako převaluje. No prostě tohle nemá chybu, no. Světlomet se naklání až do 35 stupňů úhlu, takže by člověk neměl osilňovat, ale stejně na mě většinou blikají lidi. Ale já už s tím nic neudělám. No, můžeme si vypnout mlhovky. Zde. Ale ta motorka svítí neuvěřitelně. To je úplně boží. Tak kolik máme? Aha. 49.
No tahle motorka nemá moc na to. Ta má nějakých 986 km, takže nic moc. Ale ona už je docela starší. Ono jí to taky úplně neprospívá. Ale bohužel majitel má jenom 2 ruce, no. Má toho víc. Já jsem měl to GTL a to má sníženou tady sedačku. Tady ještě o nějaký skoro docela 10 cm, jo. Ten posez nižší. Říkám bajvočko, protože tady si připadám trošku jak na bedýlku a tyhle rukojeti jsou trošičku prodloužený dopředu, takže člověk sedí tak nějak na pantátu, no. Tady ta plotna je kompatibilní samozřejmě s GTL, takže to je jediné, co mě zbylo, no. Modrý zadní, krásný top case. Ostatní bylo rozšlehaný. Já jsem totiž s tou K1600 GTL upadnul v jedné zatáčce v Praze a bohužel jsem to rozbil, no. Tohle je skvělá záležitost a já bych jí hrozně přál, aby jí dali automatickou převodovku nebo automatické řazení, aby člověk nemusel u tak těžké motorky řešit jakoby spojku v nějakých krizových situacích, třeba v těch pomalejch, jo? Protože ta motorka, když jede pomalu, tak je hrozně těžká. Jo, když jsem na ní jel třeba ten Paso Stelvio, to jsou zatáčky, které jsou hrozně utažený a vy musíte zpomalit úplně na minimum a zároveň jako nespadnout a zároveň být pod tahem a zároveň si hrát s tou spojkou a nebo včas zastavit a pustit ty protijedoucí auta, no. Jo, tady to GSO má o 100 km míň. To je takový koťátko, no, proti tomuhle. Jako je to raketa, no. Letí to docela slušně. Je to takový super sportík. Aspoň za mě. Takže motorka už má 79 stupňů. Motor teda. Krásně hřejou hefty. No, takže ještě se vrátím k tomu, že já bych jí přál tu automatickou převodovku, přál bych jí ty radary, které tady nejsou. Zejména u takovýhleho kočáru, který prostě s ním jezdíte na dálnici hodně často, takže bych to viděl, že by tady mohl být adaptivní tempomat. Určitě nějaký mrtvý úhly, to, když už teda to přervat elektronikou tak pořádně. Jinak vybavený už je to samo o sobě dost slušně, no. Sednete si na motorku, ona si vás zváží a vyrovná se. Sednete si s manželkou, se ženou, s přítelkyní, to je jedno. Ona si vás zváží, vyrovná se. Narvete to věcma, ona si vás zváží, vyrovná se, jo. Neřešíte nic prostě. Ale to samý už je teďka i na tom GSu. Nebo ne teďka. No už je to tam asi díl, ale možná já jsem to jenom objevil. Teď jsem jí teda chtěl dát, nebo dával jsem jí na stojan, mimochodem. Je teda jako vypnutá úplně. A jako ta elektronika mi nepomohla na ten stojánek. Musel jsem to odervat normálně silou. Takže při zapnutém klíčku. Což tady není nic takového, tady se to musí normálně přetáhnout silou, ale ono to jde v pohodě.
když to člověk jako vyladí. Tady taková zajímavost, kdo to asi nezná, tak tady se vytáhne takhle hledí, nebo štítek. No a tady je tlačítko. No, jo. A tady je pouzdro, nebo takový místo na mobil. Jo, to se zapojí, on je tam nějak chlazený, nebo prostě nepřehřívá se tam. Zároveň se tam nabíjí, tady je USB konektor, Cčko. Zaklapne. A když se ta motorka chcípne nebo tak ten štítek si jde sem a vlastně nejde to otevřít, takže je tam i jakoby chráněný. No. Ale mě tohleto třeba jako úplně nevyhovovalo, protože jsem tam ten mobil strašně často zapomínal, pak jsem ho nechtěl z toho vyndavat, jo. Takže jsem si ani na nějakých zastávkách toho moc nevyfotil. Jo, takže takhle ten motor si krásně přede, už tam má 92 stupňů, ještě není teda zelený, takže ještě jako, já nevím, jestli bych mohl vyrazit nebo ne. No zkusíme trošku potrápit motor. Já tady takhle tu kameru postavím schválně. To je nějaký hluk z pozice jezdce. A už jedou větráky. No, už by to chtělo někam vyrazit, no. Asi do konce týdne ještě bude hezky. Příští týden má být nějak zas mínus. Takže to je úplná škoda, že to tady stojí. Tak konec, končím.